Krásný den, dnes se společně podíváme na andělské vzkazy, které k vám nyní přichází. Tyto karty nejsou o náhodě, ale o jemném vedení, podpoře a směru, který vám má pomoci právě v tomto období. Nechte slova jen plynout, vezměte si to, co s vámi souzní a nechte odejít. První karta ochotní lidé ukazuje, že kolem vás jsou nyní lidé, kteří vám chtějí pomoci, i když to možná vždy nevidíte nebo o pomoc nežádáte. Andělé vás vedou k tomu, abyste nebyli na vše sami a dovolili si podporu přijmout. Pomoc může přijít jemně, nenápadně, ale ve správný čas. Karta ano přináší potvrzení, otevřené dveře a zelenou energii. To, na co se ptáte, má podporu, posun a souhlas většího vedení. Je to energie, otevření, uvolnění a potvrzení, že jdete správným směrem. Je to nádherná karta. Další kartička odpouštění přináší jemné, ale silné téma. Něco ve vašem srdci potřebuje pustit, uvolnit nebo uzdravit. Ne kvůli druhým, ale kvůli vašemu vlastnímu klidu. Jakmile se uvolní stará energie, začne proudit nová. Lehčí. Karta rozmyslete si to neznamená zastavení, ale chvíli klidu. Andělé vás vedou k tomu, abyste se rozhodovali v klidu. Když se stiší mysl, přijde jasnost a správný krok. Celkový vzkaz je velmi jemný, ale silný. Nejste na své cestě sami. Je kolem vás vedení, ochrana i podpora. Otevírají se možnosti, ale klíčem je klid, důvěra a uvolnění starého. Vše se skládá tak, jak má, i když to někdy ještě nevidíte. Děkuji, že jste tu byli a přeji vám klid, světlo a jemnou sílu na vaší cestě. Vaše Sabinka.